řekl. Knuchal v dupe. Že kurva. Knuchal v dupe. Že kurva. Knuchal v dupe. Že kurva. Kurva Polska. Že kurva. Knuchal v dupe. Že kurva. Kurva Polska. Že kurva. Knuchal v dupe. Že kurva. Kurva Polska. Že kurva. Kurva Polska. Že kurva. Knuchal v dupe. Že kurva. Kurva Polska. Že kurva. Kurva Polska. Knuchal v dupe. Že kurva. Knuchal v dupe. Že kurva. Kurva Polska. Že kurva. Kurva Polska. Knuchal v dupe. Knuchal v dupe. Knuchal v dupe. Sumlíske. Knuchal v dupe. Sumlíske. Kurvy Petru. Knuchal v dupe. Sumlíske. Kurvy Petru. Že kurva. Sumlíske. Kurvy Petru. Sumlíske. Kurvy Petru. Neporozumění. Sumlíske. Kurvy Petru. Neporozumění. Neporozumění. Sumlíske. Kurvy Petru. Neporozumění. Neporozumění. Že kurva.